Zdravím všechny, vítám vás u nového videa. Video bylo trošku opožděný, měl jsem závody a nebyl čas, nebyla síla, takže to trošku zpožděný. V úvodu bych chtěl poděkovat všem těm, kdo mě sledujete, kdo odebíráte můj kanál, kdo lajkujete videa, kdo to komentujete. Opravdu vás čím dál tím víc, čehož mám obrovskou radost. Jedna taková věc, ta se týká bezpečnosti. Objevily se v mých videích, vlastně v komentářích se objevily nějaký odkazy. Nevím od koho, jde to někde asi zřejmě z Německa, ale to je veliká otázka. Rozhodně prosím vás, na takovýhle odkazy neklikejte. Nechte je tam, já se samozřejmě budu snažit co nejrychleji je odreportovat a odstranit, ale rozhodně nemůžu nikomu zabránit, aby takovýhle odkaz tam do toho videa dal. S tím, že já to samozřejmě odreportuju YouTube, ale jestli oni nějakým způsobem někoho takového jsou schopni pak dohledat a zabanovat ho, nebo nevím, jak tohleto vyloženě řeší, tak to může nějakou chvilku trvat, jo? Takže rozhodně na to neklikat, můžete tomu dát dislike, můžete tomu třeba zkusit dát koment, že to je nevhodný nebo něco takového, ale rozhodně nejsem 24 hodin online a může prostě určitý čas trvat, než to vyřeším. Takže určitě na takovéhle věci neklikat, je to z důvodu vaší bezpečnosti, můžete vyjít kamkoliv, můžete si natáhnout něco do počítače, do telefonu, rozhodně neklikat. Tak dneska půjdeme opět ULkem. Čas už se nám posunul, už jsme v podstatě na hranici léta podzimu. Opravdu už se nám to blíží, začíná se nám ochlazovat. Dneska už dokonce ani nebudu brodit, protože tohle už začíná být fakt masakr. Jsme teda po deštích a bouřkách, takže voda je zvedlá, víte, že je zakalená. Můžu vám říct, byl jsem tady ráno a toto vypadalo ještě úplně jinak. Tohle už je taková jakoby taková řekněme tmavě hnědá. A ráno to bylo okrově světlý. A tady třeba, takhle nevím, jestli přes odlesky to bude vidět na GoPro, ale tady jako je kámen, zhruba v hloubce 20 cm a ten byste ráno vůbec neviděli, nebo možná nějaký vrchol, obrys nebo něco takového. Takže teďka už v tuhle chvíli je to opravdu mnohem lepší. Už jsem chvíli i chytal, už mám 4 ryby, mám 3 pstruhy, jednou moc pěkného tlouště kolem 35, takže to je určitě paráda na takovouhle vodu. Půjdeme teda velkém, mám tady 2000 naviják, takže o něco větší. Je to z toho důvodu, že zkouším, jak moc takovýhle naviják chroutí vlasec, protože v předchozích videích jsem hlavně používal 1000 Trabuco, tohle je od Divey, Legalis. Velice mě zajímá, jak to tam je. Jo, jakým způsobem to tady vlastně bude kroutit ten vlasec v tom návinu a tak dál. Zatím to vypadá celkem dobře, ale to se blbě takhle soudí. Budu chytat vlastně a to je otázka vlastně na co? Nejspíš rotačky, ale už to začínám hodně jakoby prokládat gumičkama a začíná to pomalu fungovat ty gumičky, z čehož mám velkou radost, protože to je mnohem zábavnější, protože si to různě jako vodíte, můžete si s tím daleko hrát, než oproti té rotačce, kterou prostě monotónně vedete. Jasně, dá se to ještě nějakým způsobem taky tam jako vkládat určitý prvky, škubání, zpomalování a tak dál, určitě jo, ale prostě není to tak hravý oproti té gumičce. Jinak rotačky, tohle to je 3.0, samozřejmě bez protihrota, takže jemňonce a malinký věci. Jak z gumiček, už vám taky možná asi mohu ukázat. A já používám hodně jako opravdu fakt UL-kový věci, jo, takže třeba takováhle gumička, takovýhle malinký kopejtko, je to na půlgramový hlavičce, opravdu malinká sranda. Tak, já myslím, že můžeme asi tak nějaký začít házet, protože není čas ztrácet čas.
Jinak teda teďka v tuhle chvíli je to o něco vejš, ta voda. A poměrně to dost i táhne ten proud. Opravdu jako ty deště s tím zacvičili. Naštěstí to nebylo až zas tak hrozný. Opravdu nebylo to takový, jako byly ty bouřky, řekněme třeba v červenci nebo na začátku srpna, kdy prostě přišly úplně neuvěřitelný přívalový jako deště, který přinesli obrovský množství strážek. Tohle byl takový jako déšť, který byl celkem intenzivní, ale takový jako pozvolný, jo. Prostě pršelo v podstatě tak nějak přes den, pak i v noci, ale opravdu takový, že se to krásně rozložilo a nebylo to takový jako úhrn, že by prostě za 2 hodiny spadlo prostě stovky litrů vody na metr čtvereční, takže je to takový, že ta voda jako ano, vystoupila, zakalila se, ale teďka v tuhle chvíli už jakoby jde vidět, že to pomalinku pozvolna klesá, ale hlavně se to pročišťuje, což je super, což je opravdu super. Jinak co se týče ještě k nějaký jakoby cílový rybě, tak já bych to tady samozřejmě tloušť, ten tady je, ten neodmyslitelně k tomu vláčení patří, to je prostě sportovní ryba. Určitě pstruh, může tady být. A určitě okoun. Tak. Můžu vám říct, že docela dlouho to trvalo, ale co tam máme? Tak co to je? To je pstruh, ale pěkný. To je hodně pěkný pstruh. Já ho nechci moc rvat, já tam mám problém, no. A tam mám 10 vlasec, ale tu bláho, to je přesně ono, tohle nechci, aby dělal. Trochu povolím, náhodou. Pstruh totiž je schopený do skoku, já se bojím, že když to udělá, tak to moje přetrhne. To bych velice nerad. Tak. Tady seš. Musím opatrně, no, ryba už zase vymýšlí, tak, jasně, tam tady to větev, jo. Tak. Pomalinku. Op. Teda. Ale to vypadá, že už to z ní vypadlo. Ne. A to krásně v koutku. Krásně. Co to proplatno? No tak. No, sláva. Tak to je pěkný. Ten je hodně pěkný. To je krásný pstrouhek. To je jako letošní si myslím jako hodně někam k topu, protože hop. Tak chci přestat blbnout, co? To uděláme ještě jinak. Klán máme pod ještě, takže ta tráva je mokrá. A jo, ryba zjistila, že potřebuji ale něco tvrdýho. Si samozřejmě vidím. To je 30. To je krásných 30. No, tak to je hezký pstruh. Moc krásný. Tak, dost přestaneme tady rávat. Tak to jsem byl hodně rád. Ryba se chovala poměrně klidně. Už teďka tady u břehu to docela jako začala blbnout. Ale naštěstí není jak dramaticky. Takže nevím, co by se stalo, kdyby ten vlasec dostal ránu prostě od skoku od pstruha. Těžko říct. Ale pěkný, pravda. Hezky si proto došel. No a mimochodem, celkem docela to trvalo. Je to tak asi, já nevím, půl hodiny od toho, co chytám, a je to vlastně první ryba, kterou vám můžu ukázat, pro krásný pstruh. Ale vidíte, že na gumičku
Měl jsem tady, a nevím co, řekl bych, že asi tlouště a dokonce 2. A jako to muselo být fakt pěkná velikost, ale oba 2 to prostě z nějakého důvodu okamžitě vykleply. Nevím co jako jsem proto měl udělat víc, aby se tohle nestalo, ale mám se, že asi jako s tím nejde nic dělat, no to tak je. A tenhle ten pstroužek teda potěšil, pěkný. Opravdu pěkný. Jak nezapomeňte na to, že pstruha potočního už v tuhle chvíli vzít ani nesmíte. Pstruh tam má hájení. Já ani vyloženě necílím, docela se divím, že to tady sebral. Protože tady bych ho úplně nečekal. Celku nějak trošku pomalejší brzdu, možná to je důvod, proč mi ty ryby padají, že neproseknu pořádně. Dobrý. To bylo zajímavý tohle. To je o něco hlubší, ale nevím, kolik té hloubky tady je, blbě se to odhaduje. Tady takhle před sebou, tady vidím trst trávy, řekl bych, že je tak 70 cm hloubky. To snad ne. To je po druhým mimochodem z toho břehu. A znova. Hezký, co se tady děje, to. Takže by tloušti, od břehu by to sedělo. Pstroužka, takhle jsem ho tady takhle přesně veprostřed. Prostě klasika, pstruh. A je vpravdu. No dobře, ale pojďme. Parádní ahos. No a je to. Vím, že to není bohužel ryba. To snad ne. Já nevím proč. No, podívejte na to, co se tady děje. To snad je ale opravdu na schvál. Když tak napište do komentů, jak vám se daří, protože já mám takový jako docela nehezký většinou zvyk. Ten zvyk spočívá v tom, že zdolám na té nástraze rybu, možná 2, a to většinou bývá tak max, a pak to normálně na ferovku utrhnu. Jinak s ní můžu chytat třeba půl dne, nechytím ani vůbec nic, ale normálně v pohodě, nikde neuváznu. Teď prostě tam, nevím, něčeho jsem tam prostě vletěl. Přijde vždycky, když to jako svatý Petr mi dává najevo, tak jako dobrý, rybu jsem ti poslal. No a teď ale za to taky jako musíš taky trochu zaplatit. No tak tohle je špatný, to je tohle to jako. No nic, tak nástraha přinesla pstruha. Já to jdu utrhnout a navážem to znova a zkusíme pokračovat. Tak, co to tam máme? Jo, to je pár pěkný tlouště. Ty pláho, ale kdybyste teďka zase viděli. Okolo něj jsou velikostně tak aspoň 4. Ty pláho, to není možný. Já nevím, jestli to je na GoPro vidět, ale to je úplně neuvěřitelný. Čekajte, já to zkusím ještě. No, když takhle se budu riskovat, že mi to utrhne, ale... Já nevím, no, teďka... Neuvěřitelný, kolik jich tam bylo. Wow. A mám pocit, že z toho svého hejna jsem asi trefil jako top rybu. No tak pěkný. No jo. Tak moment, tady mi se ale zatím vůbec nechce. Ne. No jako zatím nemá tendence se někam rozjíždět, ale zároveň tak, teď už jsem nechal navíc, tamhle. Tak ještě jednou si to dáme, tak. Já se teď bojím, já to mám ten 10kový vlasec a to je prostě, to je nitka. Tak, super, dobrý.
Tak ještě jednou ho otočíme a pak už by ale bylo fajn ho dělat, protože já se obávám, že už začínám hodně riskovat, že se něco stane. No ale... Je tam, super. Ty krás, koukněte na ně. Dobrý, to si udělal skvěle. Tak ryba se teďka sama tím vyháčkovala, jo, vidíte? Jo, krásná ukázka. Když taháte takhle rybu, je důležité to furt mít dopnutý a pořád útočit, jakoby. No, jakmile povolíte, no ne, že by jako nutně se něco muselo stát, ale ta pravděpodobnost se jako hodně zvyšuje. No, ryba je teda hodně pruhá, ale to je kam ke 40 tohle to, no. Pěkný, opravdu pěkný. Hezký rybák. Wow. Tak pojď. Tam dáme. Už je přece větší ryba. Hop. Krásně běží. Ne. No, tak to vidíte, co? Tak. Pstruh. Teďka tloušť. Teda ale, co mě dostává, jak prostě najednou se za ním zvedne hejno. Já nevím, kolik jich mohlo být, 10? A velikostně jako dost podobně. A na férovku prostě se ho držej, dokonce on dělá jako, že on tady jako plácá se a tak dále, ty ryby se ho normálně držej prostě a pořád sledujou jako, co to vlastně je, nebo co to tam vlastně ta ryba jako našla. No tak jo, tak to bylo pěkný. Mimochodem docela zvláštní, já jsem totiž nejdřív myslel, že jsem ve vásce, pak to jenom stěžklo a už mi to kladlo odpor a už to začalo klepat. Ale bojím se jedné věci, ty viděl. To obří hejno, který se sem sjelo. Co si myslím, že je konečná, jako to prostě, to si tady odtud ještě něco vybagruju, tak jsem si myslím jako hodně dobrý, protože neumím si to představit, že by tady ještě někde něco na mě čekalo. Že tady teďka stalo takovýhle rodeo. Mimochodem při zdolávání takhle té ryby je to na vás, jo? Viděli jste, že já jsem tu rybu nechal vlastně že jsem to nějak nerval, nechal jsem jí prostě, že když ještě se jako nechtěla dát, že odplavala, tak jsem jí nechal prostor. Je to otázka, no, dalo by se to samozřejmě dělat tak, že bych to prostě začal víc jako rvát. Ale, ježišmarja, ale pokud by ta ryba měla dost energie a pak se budou nějak jako hodně prudce škubla, tak jak já to budu mít propnutý, tak mi to utrhne. Tohle to, co jsem zvolil, a já to volím v podstatě po každý, to už musí být okolnosti, tady jediný jsem se bál, aby nedal do toho, ale to jsem ho kontroloval, aby neudělal, protože on šel jakoby z téhle strany, takže to bylo v pohodě. Ta ryba byla dobře nasměrovaná. A nechal jsem mu prostě ten čas, aby... tam je... Tak teď jsem měl obrovský štěstí. Že ten vlastně tam je o tom vím, no tak ale teď jsem, no to snad ne, no jenom, že... Co tady mám jako teďka vymýšlet na desítkovém lovci, pak já to trefím a přehodím to, jenomže když to nepovolí jakoby z té větve, tak já si o to přeříznu nástrahu, že jo. No, to je teda skvělý, to se někomu zase tady povedlo. Tah, tyjo. Takhle visí takovýhle prápor do vody. Tak, maličko se tady zabíjím, můžu vám říct teda, že úžasný počasí, před chvílí mě tady chytla bouřka. Jsem teda docela jako... Tady co dělat, abych tady dokázal vůbec vydržet, protože tady sice jsem se schoval pod stromem, no, ale když prší hodně, tak to... Samozřejmě není to žádná hitparáda, ale to proteče. No tak vidíte, tak tady pstroužek se plovet.
to, ten je divoký. Hezký, takhle to má vypadat. Hop. Takže takhle, takový tečkáček. Pěkný. Tak pojď. Vítamný. Tak jinak. Jup, tyjo, to je vystřelil jak torpédo. Už tamhle. No. No, můžu vám říct, že gumičky teda jako zatím dobrý, funguje to, opravdu je to pěkný, začíná se mi to líbit čím dál tím víc, ale co se mi, to je škoda, co se mi už mi líbí míň, tak je teda kolik jsem toho tady za to jako chvíli tady vytrhal, to je neuvěřitelně, nemám to v ruce, no prostě. A tam. No, to je přesně ono, hodit to, blbě seknutý. A dostala taky povolenou brzdu. Zase už tady okolnosti, no, jsem řekl, je pořádně na ty gumičky chytat. Teďka drtilo hlavně do tačky. Ty bláho, ochlazuje se, že mi pára od puse. Drsný. No a přešla bouřka, to je jak dneska, jak prostě, jak aprílový počasí. Chvíli je slunce, pak najednou přiletí mrak, je bouřka, mrak odletí, zase se to roztrhne. Je to... No, vidíte to, jo, tak jo. To snad není pravda, to už je dneska po několikátý. Wow, fuf. No. Ach, jo. Dobrý, no, tak jo. Já se s váma tímhleto vlastně tou rybou jako dostane pouštěl, když se s váma rozloučím. Mám to akorát tak opravdu dost, akorát blbnu. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Sdílejte, komentujte, lajkujte, odebírejte. No a ať se vám daří u vody. Podzim je tady. Voda se nám ochladilo se i počasí. A je teda vidět, že ryby na to reagují tím, že prostě jsou, přijde mi, že jsou mnohem níž už prostě opravdu toho dna a ty gumičky prostě začíná mi to dávat zase už celý smysl. Uvidíme, ale zatím si myslím, že to je na dobré cestě. Tak jo, tak mějte se pěkně a zase někdo bude.